Pojďme, jde to chalo, máme, my, pojď, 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 pojď,
Přehnal. Nebo! To si přehnal. Činci neběhají a... Dej hned? Ty vole, Pepo, ty vole, co děláš? Ne, až hned, ty vole, co se... Hey! Stop!
Škoda Šimi. Nevadí, jdeme! Co žaluješ za vás, ty? Jaká? Trojka bude hrát. Drž, butám už, ty vole. Jaká? Vyplé. Dobře, kuky jde! Ty vole, kuky tam jde už dát. Koky v klidu. Koky. No. Jo, za chvilku. Tam v lese někde byl. Bez. Out! To bylo out!
A u této, když je to za čárou ten míč, to neviděl. Já tomu nerozumím. Může mávat. To by ještě nebylo. To pane, jo? Teď to mával krásně a bude gól, hele. Dal jim to vrátit, víš? Přesně. Gol! Ja, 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 ja,
Oni tam dávají čočku a asi ty holce, no. Pojď, Koky, pojď! Ty mi se rozeběhne, ty vole. Ne, nevadí, Honzo, dobrý. Pojď, nemá. Dobře, tu zjistí 100 kilo. Ty je lehce. To tě nemůže obejít. Faul. To je karta zbytečná, ty vole. Stejně tomu nerozumí. Pravidla nezvládá vůbec. A pojď! V klidu, Gabo, v klidu, hlavu nahoru. Ty vole! Šimíno! Gabo, skvělej balón. To bylo, ty vole. Na Šimíno to je moc jednoduchý, tohleto. Nevadí, jdeme! To je škoda, kluci, ty. Tady stojí. To furt smrdí. Ale. Bacha, bude dlouhej. Pro sebe, jsi sám. Dobře. Honza. Hele, gol. Hezky, Radku, ale. Paul.
Nevadí, nevadí. Z autu do autu, paráda. Na hovno, nejsme na hovno. Pořádně hodí. V běhu bude, hele. No, skočil u toho, tak to se ani žáci nehází. Sám si, jsi sám, musíš sám. Hele, gól. Ty vole. Hezky! Ono to má, to je krása. Já myslím, že ten dlouhý děvko je na hrot, jako na hlavičku a oni ho dají na pika. Zobacz, co się dzieje.